Příběh první. Světlo. Ahoj, jmenuji se Ivan Pejv. Chtěl bych se s vámi podělit o věc, která se mi poslední dny děje. Ne, že bych se bál, nebo chtěl pozornost. To vůbec ne. Jen mi na tom přijde něco zvláštního. Popravdě ani nevím, kde začít, takže to vezmu od začátku, aby se neřeklo. Dávno, hodně dávno, když jsem býval ještě malý kluk, tak jsem si často hrával v lese. Nebyl daleko, spíše naopak. Měli jsme ho hned za barákem, stačilo udělat pár kroků ze zahrady a byl jsem tam. Hrával jsem si tam tak často, že mě tam rodiče nechávali do večera. Neměli důvod mě ani upozorňovat. Sami věděli, že jsem byl opatrný, ohleduplný a ostražitý dost na to, abych věděl, co je pro mě bezpečný a co ne. Vždy jsem tam býval tak do 9 hodin, kdy začínala být tma, ale občas jsem tam býval i déle. Já hlupák. Koho by napadlo si hrát v lese? Spíš kdo by tam nechal si hrát malého kluka? Až nedávno jsem si začal uvědomovat, že mý rodiče neměli o mě moc velký zájem. Omlouvám se, že odbočuju. Hrával jsem si v lese. Měl jsem to tam rád. Vážně. Byl tam klid a mně stejně bylo lépe samotnému, než kdybych tam měl nějakou partu, která by tam udělala bordel. Měl jsem tam udělaný takový kemp. Místečko, okolo kterého byly do kolečka stromy. Bylo to tam krásné. Ale jednoho dne, když mě máma poslala na nákup, jsem si všimnul plakátu. Nebyl to jediný. Popravdě vždy, když mě poslala na nákup nebo někam do města, tak tam byl. Ale bylo vždy jiný. Měl jedno téma a furt se na něm něco měnilo. Jako třeba tvář, jméno a datum hledání. Spousta lidí mě varovalo, ať si dávám pozor. Učitelé ve škole říkali, ať jsem stále v pozoru, ale mně to bylo jedno. Hrával jsem si v lese už několik let v kuse. Co by se mi teď mohlo asi stát? Říkal jsem si, že je to hloupost, že v lese, kde si hraju tolika let, se mi něco může stát. Prostě mi to přišlo nemožné, tak jsem to ignoroval. Dalších pár dnů jsem chodíval do lesa, jako každý jiný den. Ale jeden den, myslím, že bylo 16.6., jsem tam chtěl zůstat déle. Koupil jsem si totiž marshmallowny a chtěl jsem si je ohřát pod hvězdami, v lese a sám. Přišel jsem do lesa, připravený s baťůžkem, připravil jsem věci na oheň a než byla tma, tak jsem si hrál. Když už se začínalo stmívat, tak mi něco říkalo, že bych se měl vrátit domů, ale měl jsem takovou chuť na marshmallowny a přišla mi velká škoda toho nechat, když jsem to měl vše připravený. Po chvilce jsem se rozhodl, že nakonec zůstanu. Když už se zatmělo, rozdělal jsem oheň, napíchl marshmallow a čekal. Snědl jsem jeden, pak druhej, ke konci to byl 5., 6. a nakonec 7. Byl jsem spokojený, že jsem byl kompletně sám na svém nejoblíbenějším místě a ještě pod tak krásnými hvězdami. Tak jsem se podíval na čas a už bylo na čase jít zpátky. Bylo skoro 12 hodin večer. Takhle dlouho jsem tam nikdy nebyl, ale strach jsem neměl. V lese jsem si hrával často, znal jsem ho jak svoje boty a cesta zpátky byla jenom 10 minut. Když jsem všechno zabalil, tak jsem byl připravený uhasit oheň, ale nechtělo se mi. Něco mi říkalo, že když zasnu ten oheň, tak se něco stane. Nechtěl jsem to riskovat, byl jsem jenom malý kluk, tak jsem se otočil a začal sahat po baterce, ale ona nikde nebyla. Cesta zpátky 10 minut a já neměl světlo, ale trošku se mi ulevilo, protože jsem cestu zpátky domů zvládl aj za tmy. Ale když jsem se podíval na stromy, na svoje okolí a hlouběji do lesa, tak jsem vůbec nevěděl, kde to jsem. Bylo to jako kdyby byl úplně na neznámém místě. Začal jsem se trochu bát a v tom mžiku v hloubi lesa se něco pohnulo. Rychlosti, že jsem to málem ani nezaznamenal. Najednou se něco pohnulo úplně na druhé straně, pak to bylo zase napravo, pak nalevo, napravo, nalevo. Bál jsem se, strašně moc. Vytáhnul jsem kapesní nůž s brekem a začal řvát. Kdo tam je? Já se tě nebojím. Nečekal jsem odpověď, spíš jsem čekal, že se to vynoří a já už neotevřu oči, ale v tom jsem uslyšel křiklavý, ale chrchlavý hlas nějakého starce. Kluku, já ti neublížím, pojď blíž. Kdo jsi? Vykřikl jsem se strachem v ústech. Chci ti pomoci utéct od toho strašného plamene. Za chvíli požere celý les. Uhazu, ať můžu jít za tebou.
Nic ho hasit nebudu. Ukaž se, kdo jsi? Křičel jsem s klepavým hlasem. Byl jsem ve stresu. Strach mě svíral. Klepal jsem se tak moc, že kdybych měl v ruce mince, tak jsou slyšet, jako sebe cinkají. Řekl jsem Uazo. Vykřikl už naštvaně a co dokončil větu, tak se snesl obrovský vítr. Byl jsem v koncích. Modlil jsem se, ať neuhasne oheň, tak jsem se před něj postavil a snažil se zabránit tomu, aby nezastl. Po chvilce bylo ticho, ale stále jsem cítil, že tam v lese něco je. Byl jsem unavený a vystrašený, ale věděl jsem, že když zasne ten oheň, tak zasne i můj život. Oči se mi svíraly, ale byl jsem furt vzhůru, jen abych přihodil dříví do ohně. Nastalo 6 hodin ráno, slunce začalo vycházet, nemohl jsem tomu uvěřit. Jsem zachráněný, už jsem ani necítil, že by v lese něco bylo. Najednou jsem skolaboval a druhý den se probudil až v nemocnici. Prý mě rodiče hledali s policií. Aspoň to dobře dopadlo, že jo?